Koupila jsem Smilíkovi iPhone 11 Pro Max. Diano, proč mu dáváš tak drahý dárek? No nejprv se mu rozbil starý telefon a požádal mě, abych mu koupila novej a řekl, že mi taky koupí 8. března. Diano, myslím si, že to není správně, kluci by měli dávat dárky holkám. A ne naopak, seš si jistá, že mu můžeš úplně věřit? Víš co, Jano, nejsem si Smilíkem 100% jistá, poslední dobou je nějaký divný. Někdy na mě řve a například když mu zavolám, tak mi to ani nezvedne. Potom mi zavolá zpátky a řekne, že si povídal s mamkou, ale rozhodla jsem se hrát na jistotu. Na jistotu? Diano, co tím myslíš? Co budeš dělat? Jano, požádal jsem na ty, aby zjistila, jestli si Smilík povídá s jinýma holkama na sociálních sítích a lajkuje jim fotky. Diano, zbláznila ses, proč se zeptala jí, to jí tak věříš? No já nevím, řekla, že to zjistí a že jí můžu věřit a vlastně není koho jinýho se zeptat, nikdo s náma nemluví, nikdo se s náma nebaví. No Diano, máš strašně moc problémů se svým basketbalistou, já s Brovastiem jsme úplně v pohodě, je ke mně zdvořili a vždycky mě podporuje. Páni, chtěla bych to samý, no doufám, že ho na ty zkontroluje a ukáže se, že mi Smilík nelže. Hele, kluci, co mám dělat? Chodil jsem s Dianou rok a nedala mi iPhone, ale Smilovi už koupila iPhone 11. Dimo, a jak můžeš vědět, že mu koupila iPhone 11? To jsou jenom keci. Arte, je to pravda, jsem ji viděl v App Store a kupovala 11 Pro. Jo, a říkala asistence, že to je dárek pro jeho kluka. Dimo, a proč myslíš, že to je pro toho basketáka? Třeba je to pro tebe, aby se s tebou usmířila. Kluci, já bych měl taky začít chodit s Dianou. Cože, Patriku, už mě ten basketák pořádně štve, já ti zakroutím krkem. Hej, Dimo, klid! Jo, Dimo, klid, miluju Lailu. Holky, mám super zprávu, Julča mi zavolala a říkala, že se změnila. Co se děje s Julčou, napíchala jsi snad rty? Zuzo, jaký rty? To můžeš udělat jenom od 18. Holky, není to její Martama, ale něco se fakt změnilo. Tak lidi, vidíte tu moji změnu? Ahoj! Paní Julčo, byla jsi z Ruska. Ty jsi obarvila vlasy natmavo? Kluci, máme tady novou holku. Wow, černou vlásko. Keve, klid, Julia si přebarvila hlavu. Aha, to je Julia, já myslím, že tu máme novou černou vlásku. Hej, kluci, no tak nechte toho, radši mi řekněte, co mám dělat s tím basketákem. Lidi, viděl někdo Dianu? Na ty zbláznila ses, my se s ní nebavíme. Doufám, že ji nikdy nepotkám. No fajn. Jučo, brzy se vrátím. Tak holky, jak se vám líbí moje změna? Vypadáš krásně. Holky, pro koho myslíte, že jsem to udělala? No asi pro sebe, ne? Pro sebe ne, pro Keva. Holky, zbláznili jste se, jaký Kev? On si ji nezaslouží. Holky, je to pro Artema z 10. G. Rozešel se s Janou, která je teď s basketbalistou. Artema? Julie, vypadá jako nová. Vůbec se nezměnila, jenom si přebarvila vlasy. Kluci, nechte toho, to není problém. Problém je, že se musím vyrovnat s tím basketákem. Hele, Dimo, vykašli se na Dianu a najdi si novou hezkou holku a vezmete se. Jo, Dimo, vezmete se a budete mít hodně dětí. A jednou umřete spolu. Kluci, co je s váma? Já jsem mladý, mám plno síly a budu pro Dianu bojovat a nepotřebuju vaši pomoc. O, Diano, ahoj, jsi tu? Na ty, řekni mi, zjistila jsi něco? Jo, šup, řekni mi to. Sakra, co by zjistila na ty, to samý co my? No, zjistila jsem tohle. Žádným holkám nedává lajky na fotky, ani žádnou nesleduje. Taky jsem požádala svýho kámoše, aby šel k němu pro knihu a na zdi měl váš portrét, takže tě miluje. Mimochodem, koupila jsi mu iPhone? Yes, slyšela jsi to, Jano? Miluje mě, jo, koupila jsem mu iPhone, koukej. Diano, proč je zlatej? Proč? No je jako můj, jsme přece pár. Já mám zlatý, on má zlatý. No je super, že je zlatý. Na ty, proč jsi tak šťastná? Jsem šťastná, protože se k sobě hodíte. Sluší vám to spolu. Jako dvě půlky srdíčka. Diano, nemyslíš, že na ty je dneska nějaká divná? Proč je tak šťastná? Bezdůvodně. No tak Jano, na ty je v pohodě. Všechno zjistila. Diano, pst. Co? Samozřejmě. Tady máš. Děkuju. A, Diano, tady jsi. Hele, chtěl jsem se tě na něco zeptat. Ty fakt svýmu klukovi kupuješ iPhone? Jo, Dimo, proč? Není to tvoje věc? Diano, on tě jenom využívá. Dimo, zkus si to zopakovat. Bratře, nemíchej se do toho. Poradíme si sami.
Diano, víš ty co, chodili jsme spolu rok a ty jsi mi nikdy nedala iPhone. Jo, tak tohle je problém. To by jsem ho nedala, ale jemu jo? Vyrvi si srdce. Dimo, nech mě projít, hodina už začala. Hele Diano, můžeš mu koupit co chceš, ale on se na tebe stejně na konci vykašle. Já bych se na tebe nikdy nevykašla. Dimo, můj basketbalista mě miluje a nikdy mě neopustí. Dimo, pojď už, kašlej na ní. Už jdu. Mimochodem, Diano, Dima má taky obrovský portrét tebe na stěně. Paní Jano, co mám teď dělat? Rozejít se s basketbalistou a začít znovu chodit s Dýmou? Nebo co? Nevím, co mám dělat s Dýmou. Ne, Diano, nerozcházej se s basketbalistou. Dima si trochu zabrečí a uklidní se. Milujeme naše basketbalisty. Jo, Jano, souhlasím. A najde si novou holku. Počkat, musíme jít. Dám Smilíkovi ten telefon. Kluci, no já se nemůžu uklidnit, Diana mě fakt štve. Dimo, no tak, uklidni se. Nás štveš ty i Diana. Jako fakt, jo? A vám jako nevadí, že tomu basketákovi kupuje iPhony? Dimo, proč jsi tak naštvaný? Chceš být snad na místě basketbalisty? Dimo, kdybych byla tebou, tak bych se tím nezabývala. Můžeš chodit se mnou. Dám ti tuhle tušku. Zuzo, budeš za mnou ještě dlouho běhat? Nekousala jsem ji. Poslouchej, budu za tebou chodit, jak dlouho chci. O, ahoj lidi. Nevadilo učitelce, že jsem 2 dny nebyla ve škole? O, tady jsi. Mimochodem, Naty, učitelka tě zabije. Jestli zjistí, že jsi to jenom zatáhla a že jsi nebyla nemocná. Naty, víš, že Diana dává tomu basketákovi iPhone? No a Dimo, nezajímej se o to. Stejně se brzy rozejdou. Naty, jak to víš, jak jsi si tak jistá? No, nejsem si jistá, ale myslím si to. Jo, myslíš si to. Dimo, už to neřeš, prosím tě. Kluci, za chvilku budete v šoku, já mám totiž plán. Dimo, a co budeš dělat? Přihlásíš se na box? Ne, kluci, to je tajemství. A celá škola se mě za chvilku bude bát, i ten basketák. To stačí, Dimo, uklidni se. Uklidni se s tvým zatraceným basketákem. Ty to nechápeš, Lailo, já tě miluju. A ty to nechápeš, že já tebe ne? Ty mě napodobuješ, že mě napodobuješ. No dívej na ty hrdličky, Maruška. Jo, on ji miluje, ale ona jeho ne. Poslyš, Patriku, nech mě sedět v klidu a přestaň mě otravovat s tou tvojí láskou. Ne, Lailo, musím mi říct, že mě miluješ. Víš co, Patriku, můžu s tebou jít na rande. Pod jednou podmínkou, dáš mi iPhona. iPhone? No popřemýšlím o tom. Fuh. Tak co jsme, jdeme na Denisovu oslavu? Já nevím, jestli na to mám náladu. Nedrap se tím tolik, spraví ti telefon a všechno bude dobrý. Ne, nespraví, jasně mi řekli, že to nejde spravit. Už jsem byl online 2 dny. Ahoj, Smilíku. Ahoj, bravasty. Ahoj. Smilíku, ahoj. Trochu mi ubližuješ, Diano. Je, promiň, já si to neuvědomila. Bravasty, vezmeš mě na narozky svýho kámoše? No jo, slíbil jsem ti to. A jaký šaty si mám vzít, modrý nebo červený? To je jedno, vypadáš dobře ve všech. Hej, Smilíku, půjdeme na narozky tvýho kámoše? Já nevím, Diano, nemám náladu. Co, já už jsem najmula vizážistku. A dokonce jsem si koupila nový šaty. A co mám dělat? Já jsem říkal, že nemám náladu. Jo, chápu, že nemáš náladu. Jo, mimochodem, vzala jsem ti dáreček, abych ti zvedla náladu. Tady máš, za to, jak se chtěl. Vidíš to tlustý obočí? Telefon? No tak to ne. Tak to je paráda. Ty jsi fakt splnila svůj slib. Wow, Diana fakt dala Smilovi telefon. Jo, poprosil ji a řekla, že mu to dá. On ji poprosil? Mhm. To je hustý, 11 Pro Max a ještě zlatej, tlustý obočí. Tak jdeme na narozky tvýho kámoše? My s Brovastyjem jdeme. My taky půjdeme, hele, tlustý obočí, viděl, co mi dala Diana? Jo, jo. No co, tak jdem se nachystat. Jo, jdeme. Holky, všichni do šatny. Dobře, budeme na vás čekat v prvním patře. Jo. Dobře. Diana tě fakt asi moc miluje, že ti kupuje takový dárky. Jo. Ha? Proč řvete? Ahoj, kluci. Co tady děláš, Naty? Jo, Naty, co tady děláš? Počkej, Smilíku, proč tak na mě mluvíš? Dostal jsi iPhone od Diany, nebo snad ne? Já to nechápu, co se tady děje, to má být nějaký spiknutí. O lidi z klučičí šatny, Naty, my se převlečím a pak za tebou dojdem. Obávám se, že ne, Smilíku. Máš, co jsi chtěl, ne? Chci dostat to, co jsem chtěla já. Nebo řeknu Diani, že jsem lhala. Ona lhala? Co se tady děje? Ticho, Naty. Ne, Smilíku, nejsem žádný důvěřivý dítě. Všechno řeknu Dianě. O lajcích, o fotce ve tvým domě, která tam ve skutečnosti není. Hele, tlustý obočí, běž s ní na rande. Jaké rande, jaká Naty, o čem to mluvíš? Smilíku, já se nedělám srandu, já jí fakt všechno řeknu. Počkej, Naty,
Ve zkratce jsem se zeptal na ty, jestli nemůže zalhat Diane za to, že s ní půjdu na rande. No a co s tím mám dělat já? Co tím myslíš, to rande je s tebou? Přesně tak, brovasty, zítra v 5 v kavárně. Smiley, co to děláš, co je s tebou, slíbil jsem Janě, že s ní půjdu na tu oslavu. To je v pohodě, já řeknu Janě, že jsi nemocný a ona půjde s náma. Hele Smiley, to tobě fakt není hezký, vyžadal si od Diany iPhone, donutil si na ty lhát a ještě mě do toho všeho zatáhneš. Klid, pojď se převlíc, budeš to mít u mě. Co tu děláš na ty? Já jenom jsem hledala učitele na tělák, chtěla jsem mu říct, že dneska budu chybět, na ty dneska nemáme tělák. Hele, musím jít, myslela jsem zítra, mám něco na dělání. To je divný, ona je divná. O, kluci, už jste připraveni, tak jdeme. Já se necítím úplně zdravej. Co ti myslíš? Jo, Jano, on je fakt nemocnej, takže zítra zůstane doma a ty půjdeš s náma na tu party. Myslím, že to je chřipka. Žádnou chřipku nemáš. Teď jsem se oplach studenou vodou, ale fakt mám chřipku. Jak mám jít na tu oslavu bez tebe, brvasty? Chceš, abych s tebou zítra zůstala doma? Ne, s ním doma zůstane jeho mamka a my chceme, aby jsi šla s náma. Že jo, Diana? No to nevím. Jseš fakt nemocnej, brvasty? Jo, strašně moc. A kolik vůbec je hodin? Už je 4:30. O, já musím jít domů. Jo, běž se vylečit obočí, dělej. Brovasty! Neboj, Jano, on se uzdraví a mezi tím půjdeme my tři na tu oslavu. Uvidíš ho za týden. Tak dobře.